tohle to jo, myslím si to. Co? Tohle to jo. Tohle to šikmá na tomu. Tohle to je, tohle ta cesta. Tohle to, tohle to je tamhle ta cesta. No, jo, a ona si to, a ona nešla po cestě, ale stihla to přes kopec. A stihla to přes kopec někam, sem okolo, že ta cesta vede okolo starého stromu. Tady jestli to bylo teda vykácený holí, tak tady jediný strom, tady ten tady zůstal, evidentně ten vykácený nebyl. A potkal ještě mi druhý kopce. A tady by hlavně... Že by se schovávalo za velkým bytem, ale ne, to prošlo, takže to může být ještě jakoby... No hele, teď jsme říkali, jestli ona se dívala a neviděla auto.